Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdom New Lands. Aha. 14. večer, 14. noc. My už teď v podstatě asi čekáme jen na stavbu naší lodi. Já jsem říkal, že bychom mohli zničit ten port... Ne, utíkej. Sakra. Počkej, my jsme ho vlastně zničili, my jsme ho minule. Já už si to teďka nepamatuju, sakra. Aby si měl možná někam dělat asi au. To byla zeď, ty blbče. Možná někam dělat poznámky ohledně toho, co jsem dělal a co jsem chtěl dělat, protože wow, takový salvy. Protože to si nepamatuju. Tak. Výborně, to jsou salvy, nemají šanci, dále pěcho. Zase. What the fuck? 14 tam byl, když jsme si koukali 14 a najednou 16. Co se to děje? My nějak přeskakujeme v čase. My skutečně přeskakujeme v čase. A to je zajímavé. Hoši, dejte mi prachy. My tady budeme muset ještě posílit a postavit rytíře. Protože chceme sebou vzít co nejvíce rytířů, to půjde. Tak. Výborně, už jsme se dostavili do konce, takže loď už bude postavena. Běžte lovit, vy blbci. Běžte lovit. Tady nikdo neloví, oni nelovějí. Aha, prasklo pole. Tak. My to můžeme takhle urychlit, to je luxus. A my musíme ale vytrénovat rytíře ještě nějaký. Pojď sem, dej mi prachy, potřebuju prachy. Já ti to vrátím, neboj. Nevrátím. Jistě nevrátím. Schválně, zdali pak si můžeme vzít všechny čtyři sebou. Tak. Máte peníze? Jak to, že nemá... Ten bude mít spoustu peněz. No, to je luxus. Ještě má tady. Možná tam ještě jsou nějaký mrtví. Tady. Mě zajímalo, jak moc daleko oni jdou. Oni moc daleko nejdou, co? Je blbý ale, že ty věže nestřílej po těch králíčcích. Protože kdyby to byl ten případ, tak jsme tam postavili věže a měli bychom tam normálně nějaký ostrostřelce, který by to kosili. Tak, hoši, lovte. To si říkáš lovec takhle zblízka? To zvládne každej normálně. Tak. Ty nic nemáš, dobře. Loď se vydala. My vlastně ty rytíře ani tak nemusíme vysílat. No proto už jsem chtěl něco říct. My ty rytíře ani ještě nemusíme vysílat, protože oni pak poběží, že jo? Takže tam budou v podstatě rychlejc. Teďka ta loď pojede. Jen mě mrzí, že teda nemůžu vylepšit tu věž. Je škoda. Jenom jeden rytíř se naverboval. OK. Což znamená, že my musíme jít verbovat lidi. Tady by mělo být pole. Super. Nalovený to tady je. Luxus, ona jak jela ta loď, tak to lovila. Tady by měly být dva. Jsou tu dva. A loď. Loď si pluje. inženýři mají spoustu mincí. Tam půjdu ještě naverbovat ty dva. A pak se teleportneme zpátky. Tady jsou. Výborně. A ještě by tam měl být, není tam náhodou, tam ještě jeden tábor, jo? Ještě jeden tam je. Za portálem. A my pak ten portál využijeme k cestě zpátky a pokusím se tam pak někde ho umístit na pozici, abychom tam mohli se pokusit vybudovat ten druhý portál. Mělo by to prejít? Nevím, neskoušel jsem to zatím,
ale prej by to mělo jít. Tady už žádný port, tady už není žádný tábor. Ach, ta moje hlava děravá. Ach, ta moje hlava děravá. A já myslel, že jo. A já byl podveden. Tak dobře, tak teď vyzkoušíme ten teleport. Jdem, musíme jít nějaký dobrý místo. Co nejdál to půjde, ale nějaký dobrý. Hele, tady planina, dobře. Ještě. Tady je dobrý místo. A máme to hnedka u farmy. To je super. Tak, stavař tam jde. Peněz máme teďka spoustu, to je bomba. Co nemáme, tak jsou lidi. Respektive rytíře už máme, potřebujeme lučišníky. Všichni půjdou na lučišníky, co sem přijdou. Co ten tábor vlevo, tam můžeme taky někoho naverbovat, ne? Tady byl docela velký útok, koukám. Co to je za zvuk? Co to bylo za zvuk? To byl takový děsivý, takový nepříjemný. Takový nic dobrého věštící zvuk. Planiny, kam se podíváte, spousta králíčků, tady armáda králíčků. Za chvilku budeme asi odrážet útoky králíčků. Jo, vidíte to, tady to je. My jsme ho zničili. Ale tady je ten jeden tábor, tady je tohle. Baby, jdeme pryč. Sem třeba. Tak, ale portál tady asi stavit nebudeme. Nebudeme, protože na nás zautočíš, jo. Se mohli jít dál? No, to je jedno. To dojedeme už. Bys si schovat, plázne? Co tady děláš? Prší a ještě útočí démoni. Minci. Ty to schytáš. Ach jo. Tohle máme opraveno. Obrana je připravena. Výborně, tak to je super. Lučišníci přišli. Lučišníci dostali... Tak, máme rytíře. A jak je potřeba, že ty rytíře už můžeme poslat? Že? Už je můžeme poslat? Takže posíláme... Počkej, já bych je mohl... Kam běžíte? Můžu jim... Nemůžu, ona je noc, že jo? To asi nemůžu, ale je zajímavý, že můžu stále vyslat. Možná právě kvůli tomu, že už tam není portál, tak je můžu vyslat. Zvláštní. Dobře. Potřebujeme lidi, nemáme lidi a útočí na nás a je krvavý měsíc, tak to je super. Už útočí, už se sem dostali. Palte! Nice. Doufám, že nebude útočit nic velkýho. Pal! Vypadá to, že jenom pěchota. Super. Easy peasy, lemon squeezy. OK, ne, to není easy peasy, to je lítající šmejt. Bere mince? Bereš mince? Nebo bereš kreditky? Au. Na mě ne, ty vole. Palte! Oh, ty kráso, nice. Tak to byl skvělý zásah. Nic víc už tady není, že jo? 18. den, super. Což znamená, co? Jedeme naverbovat. Znamená to, že půjdeme naverbovat ty dva. Budeme ještě potřebovat verbovat? Už je nepotřebujeme verbovat asi, co? Myslím, že už je nepotřebujeme verbovat. Potřebujeme. Asi ne. Jedeme zpátky. Možná bychom si mohli vzít... taky asi nepotřebujeme. Ten bonus na ty lučišníky. To je zbytečný. Máš něco? Nemáš nic? Ty jsi to přežil, ale ty jsi utekl včas. Tady už jenom jeden lovec zbývá. Škoda, že ty lučišníci přiřazený tím rytířům neútočejí. Taky. My si vezmeme asi nějaký prašule. Dík. Možná si vezmeme ještě zbytek prašulí. Ty už mi víc nedáš, co? Až zase zítra. To je super. Ale my cestou narazíme určitě na dost pokladů.
Tady snad asi nic nebude, ještě tyhle dva mají prázdno, super. My se teleportujeme, to je krásný, a oni jsou teprve tady, hoši. Tak to hezky nazbíráme, nazbíráme všechno, co máte. Dík. A jsme připraveni vyrazit. Jsme připraveni vyrazit a já to asi udělám tak, jak mi to navrhoval jeden z vás. Že to asi střihneme, protože teďka už nemá víceméně smysl tady teďka něco dělat. A zbytečně zdržovat. A vzhledem tomu, že ta hra nejde popohnat, tak to asi ustřihneme. A vrátíme se zase zpátky, až budeme na cestě na další ostrov. A už se blížíme k molu. Chudák tady jelen zahnan nakonec. Mohl se zachránit skokem, ale nezachránil. Smůla. Vezmeme si tady mince. Zaplatíme. A vyra... Ne, počkej! Vodi se tam nevejdou! A já jsem přišel právě o několik mincí. OK. Dobře, tak vidíme už nyní, že se tam vlezou pouze tři rytíři. To je dobrý vidět. Aha, achievement, stormy weathers. Waters. Oho, 19 dnů. Super. A jedeme na další ostrov. Oho, můžeme takhle. Paráda. Počkej, ty kolečka na tom ostrově, ty jsem si říkal, neznázorňujou náhodou ony portály. Interior decoration, výborně. Tamhle je... Tamhle je duch, tak jedeme za duchem. Ježíš, tak se rozeběhni koníku. Počkej, kam jdeš duchu? Nevím, ale tady jsou vidláci, tak... vidláci jdou doleva. Tak jedeme za vidlákama doleva. Dobře. Ti rytíři taky nevědí, kam mají jít. Vytvořili tady bezpečnostní perimetr. Tady by to mělo být snad, ne? Co? Vypadá to, že jo? Tady je běž zeď. OK, a jsme tady, jsme doma. Aha. Založíme tábor. Výborně. Založíme tábor. Běž zeď. A tady je farma hnedka. Farma a je tady jenom věž. A tady až zeď. To je škoda. To je věčná škoda. Co je tady? Tady. Portál. To je portál. OK. Tak ten je tady hodně blízko. Dobře. Hele, počkej, koníku, když ses najedl, ne? Nenajedl. Najs se. Dobře, jak to vykácíme? Vykácíme to tady zatím lehce. Musíme rychle ale upgradeovat taky na... Na hradby, abychom měli. Rytíři to sice ubrání za začátku. My to nemůžeme upgradeovat. Jak to, že to nemůžeme upgradeovat? Ježíš, my musíme zase asi naverbovat, co prvé? Asi jo. A nebo je tam nějaký cooldown? Jakože to nemůžeme stavit hnedka. Máte někdo nějaký peníze? Někomu jsem dával peníze, než jsme jeli. Hele, přiznejte se, já jsem někomu dával peníze, než jsme jeli. Jsem si potřeboval uložit nějaký peníze u vás. Ne? Nikdo se nepřizná? Vy parchanti. A to ještě pokácíme. Když možná... A on je tam hnedka u toho dobrý, tak to můžeme pokácet, protože on už je večer. A už se stmívá a oni budou útočit. Tady je farma hnedka u mola. Což je sice na jednu stranu fajn, že to je blízko, na druhou stranu je to pěkně naprd, protože mi to omezí možnost tam stavit farmy. Mám ty pocit jenom na dvě nebo na tři. Ojojoj. Tady je další farma, to je dobrý. Tady je molo, tady je loď, to je dobrý. Tady další farma, to je dobrý, ale žádný obranný prvky tady nejsou, to je blbý. Tady je až věž a zeď. Budeme verbovat tohohle joudu. Mě by zajímalo, kolik jich je ovšem. To
se asi nedozvím, protože tam nevidím a riskovat to nebudu. Já o něj stejně přijdu, ale... Ach jo. Utíkej, měl jsi utíkat dřív. Ty utíkej, ty to ještě stihneš. Dělej, stihneš to ještě. Možná. Dělej. Šup. Palte. Au. No, tak jsem přišel o zleťák tak jako tak. Ale o jeden. Tam bych přišel o dva vlastně. Dobře. Armáda je rozmístěna. To je všechno. Víc útoků nebylo. Všichni to tam běželi jenom dva. Zřejmě. Nebudeme riskovat ještě. Počkáme, až se rozední skutečně. A pak postavíme. Tady náš tábor. Rozbijeme tábor. A můžeme už stavět jako další? Nemůžeme stavět další, to je blbé. Ale můžeme tady kácet mezi tím všechno to vykácíme. Je teda blbé, že tady vlevo nic není. Žádný tábor, truhla, nic. Stavte. Ještě nemůžu, jak to, že ještě nemůžu. Já už chci postavit další úroveň. Tak, farma je tady, to je ten chudák, který ho dohnali, tak běž chudáku. Tady můžeme začít taky kácet. Výborně, a jdeme se podívat dál doprava, co tam je. Jenom lehce, tam je tábor, už jsou tady zase dva, tak to je super. Super, tady by měl být hnedka portál, asi blízko, co? Portál, není tady portál? Tady není portál? To je dobrý? My potřebujeme, takže to postavíme. Tak, jeden zleťák mi zbyl, super. A portál je... Není. Portál je daleko. Je tady vůbec portál? Tady není portál. Vpravo není portál. Tak to je bomba. Tak to je masakr. Tady máme svatý. Utíkej. Je tam portál. A do prkínka, je tam portál. A co myslíte? Byl tam. Ale tam musí být. Nažer se, rychle. Ale tam musí být ten. Tam musí být ten velký, ten nezničitelný, ten ve skále portál. Sakra. Ona už je noc, co? My jsme si ještě nepostavili ten další kemp. Ajajajajaj. Doufám, že na nás nezautočí nějaký jako velký útok. Rytíři to tam snad zvládnou ubránit. Já jsem jim nedal žádný peníze, aby měli jako bonus, co? Ojojoj. A ten bílej koník, teda mimochodem, je zatím, se mi zdá, takový jako jeden z nejlepších asi. Ten bílej koník je fakt super. Ten bílej koník má největší výdrž. Je bomba. Tak co hoši, jak to tady vypadá? Jsem na chvilku odjel, nechal jsem vás tady bez obrany. Okej. Vypadá to zatím dobře. Stavit to zatím asi ještě nebudeme. Počkáme. Útočej. Palte. Výborně. Krásná salva. Kde berete ty peníze? Další super salva. Všichni, kde berete ty peníze? Dobrý, už to můžete asi postavit. Už nic nepřijde. Tada, zdi a věže. Já nevím, jestli stavit věž teďka, protože my teoreticky můžeme postavit zadarmo, že jo? Protože se nám postaví zadarmo. Jo.
No počkej, ale já potřebuji prozkoumat ten portál vpravo. Ten pravý portál bych rád prozkoumal. Tam musí být ten... Tam musí být totiž ta, že jo? Tam musí být... Tam musí být, víte, co tam musí být? Ten napevno portál, ale zase lotě vpravo. Proč to nemůžu postavit? To můžu stavit jednou denně jenom tohle, nebo vypadá to, že jo, asi. Lučišníky. Nemáme lučišníky. 1, 2, 3, budíš. Tak. A jdeme zase na průzkum doprava. Doufám, hele, hoši, vy jako nebudete chodit za ten most. Tady je lovné pole, tady je. Nic, půjdeme se ještě kouknout doprava teda. Tohle už nemá cenu kácet, protože oni tam stejně nechodí, to je moc daleko na ně. Jdeme se kouknout doprava, teda na ten portál, protože mě by zajímalo, co tam ve skutečnosti je. Tam musí být ten velký portál, to je jasný. Ale potřebujeme potvrzení, 100% potvrzení od průzkumu, že se tam nachází velký portál, nezničitelný portál. Abychom to měli jasně a zřetelně dané. Poté už budeme vědět, že se musíme soustředit na levou stranu. Tak. Nažerem se. Dokončíme průzkum a to bude pro dnešek asi vše. Jenom dokončíme průzkum. Doufám, že tam dojdeme, protože minule jsme to nestihli. Už útočili. Tady je tenhle ten... Ten je pěkně daleko. Teda to bude masakr. Tady je malej normální portál. OK, tady je malý normální portál, ale pěkně daleko. Zajímavé, v skutku zajímavé. No nevadí, protože to je pro dnešek vše. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Newlands. No a my se uvidíme jako vždy někdy příště. Tak čau.